Takže zdarec lidi, vás vítám u kariéry hráče a dneska tu máme zápas proti Klauternu. Hrajeme doma, takže máme menší výhodu domácího prostředí a takže jsme se vrhli rovnou na zápas. Zápas to byl docela vyrovnaný, až na to, že jsme měli o malinko víc šancí a takže tady už to je, hráli jsme teda na Old Trafford, nechápal jsem to, asi je to tím, že Heidenheim postoupil z třetí ligy, takže vlastně Modingway ho předal a on nemá stadion, tak mu dali Old Trafford. Tady první šance v 6. minutě, šance hostů, která neskončila gólem a tady už gólová šance, takhle se míč dostal do brány, na zárodku akce jsem byl taky já a gól střel Schnatterer, takže to byl náš první gól, takže jsme vedli 1-0. A tady to uvidíte ještě z opakovaného záznamu. Nějak se k tomu šťastně dostal po dorážce a přitom se to míče vůbec netekl. Ale prostě je to gól, byl to, mám pocit, že vlastní gól. A pak už to byl poločas, takže jsme vedli 1-0 po gólu v 16. minutě. A mohli jsme se vrhnout na druhý poločas. A hnedka na začátku druhého poločasu v 57. minutě jsem se takhle dostal ke střele, která ale nemohla nic znamenat. A tady akce hostů v 81. minutě a se taky nepadl gol, takže jsme vyhráli zápas 1-0. Byl jsem docela spokojený, takže jsme brali 3 body, pomohl jsem docela týmu. Já v týmu hlavně odvádím tu černou práci, a která jako není vidět, a hlavně nahrávám a podobně. A měli jsme tu zápas proti taky třetiligovému týmu, který postoupil z třetí ligy do druhé, do nějakej Leipzig. No a takže jsme hráli u nich, oni taky měli Old Trafford, tak nevím, prostě jim Modingway přeřadil tenhle stadion. Takže jsme hráli vlastně teďka u nich a takže zápas už je tady tabulka. Jsme na 17. pozici, z 5 zápasy máme 5 bodů. A takže jsme šli na zápas. Ve 15. minutě jsem se takhle dostal do útoku, ale nakonec z toho pořádně nic nebylo. Akorát tady hnedka z dorážky, tady už to je, se dostal k míči náš útočník Niederlechner a dal gól, takže jsme v 17. minutě vedli. Je to něco jako podobně ten první zápas, taky 16. 17. minuta, takže jsem byl docela spokojený s tímhle. Dostal se k tomu teda se štěstím, obránci ho vůbec nehlídali. A tady šance domácích, kdy z toho nakonec naštěstí nic nebylo. Takže po poločase jsme vedli 1-0, takže to bylo docela super. A hnedka 52. minuta a takhle tady akce, do které se dostal náš útočník, ale nic z toho taky nebylo. A tady nějaký pokus hráčů domácích, který nemohl skončit gólem. A pak už to byl teda konec zápasu, takže jsme vyhráli taky 1-0 proti Leipzigu. Hráli jsme venku, takže jsme to měli o něco těžší, takže jsem byl docela spokojený, za 2 zápasy 6 bodů, maximální spokojenost. A takže jsme se pomalu posunuli výš v tabulce. A mám teda hodnocení 68, nějaký úkoly jsem splnil a tady je CC mistrem přihrávky, takže jsem už byl i v novinách, takže s tím jsem docela spokojený. Takže místo toho, abych dal góly, spíš prostě tvořím akce a nahrávám. No a tady jsme měli zápas proti Mnichovu 1860. Hráli jsme teda doma, dal jsem si teda, aby bylo jasno, aby se to nesekalo. No a takže tady už předzápasový intro, takže tenhle zápas je docela těžký, protože tenhle tým Mnichov je hodně kvalitní. Každopádně jsme se do toho zápasu vrhli hned po hlavě. A tady moje první střela v zápase, kterou jsem střelil jen do prostřed branky, takže mi to docela mrzelo. 23. minuta a takhle jsem se dostal, ne, to jsem nebyl já, ještě někdo z našeho týmu do šance, ale gól to taky nebyl. A pak tady další šance. Taky z dálky střela jen do prostřed brány od některého z našeho hráčů, neskončila gólem, takže to byl poločas. Po poločase to bylo 0-0 a mohli jsme jít na druhý poločas, museli jsme trošku víc zabojovat a uvidíme, jak se nám to teda podaří. Tady je jedna z šancí, hrál jsem to se agresivně, vyboval jsem takhle šanci pro našeho útočníka, ale gól z toho nepadl.
A pak teda bylo už nějaké střídání a 68. minuta a další šance v mém podání, ale gól z toho taky nepadl. V tomhle zápase jsem hodně útočil, tady jsem se zkoušel přelobovat jejich brankáře, ale taky jsem z toho gól nedal, takže jsem měl tři šance za zápas, velmi těžký a nedal jsem gól. Tak jsme nakonec tento zápas odehráli s remízou 0-0 a na příští zápasy, na příští tři se vrhneme v dalším díle, takže jo, pokud se vám tenhle díl líbil, tak určitě dejte like, pokud mě nemáte odběr, tak určitě dejte odběr. Budu rád za sdílení u vašich kámošů, třeba co hrajou FIFU nebo tak, budu moc rád za sdílení. A tak se asi uvidíme u dalšího dílu, takže zatím zdarec.
Fine, I got all day. Maybe there isn't a right way. Gotta believe that I won't stray. I don't wanna play these games. All I know is I don't ever want to tame this wild heart from beating for another. You know it's fine, I got all day. Maybe there isn't a right way. Gotta believe that I won't.